Krásný letní večer, přátelé. Dneska máme 9. srpna 2020 a po asi půl roce vás tady zdravím z letiště Praha. No a už delší dobu jsme měli plán, že v těchto dnech poletíme do Brazílie. Ale jelikož jako díky téhle situaci, co je, to úplně nevíde, ale místo toho dneska poletíme na Island. Což může na jednu stranu znít, že to je takovej downgrade trochu. Jenomže díky tomu, co se v dnešní době děje právě, tak tahle cesta bude mít jistý specialita, který z ní udělají možná dobrodružnější cestu, než kdybychom jeli třeba právě do té Brazílie. Takže, jak se v dnešní době říká, roušku nasadit a vyrážíme. Takže právě musíme vyplnit speciální nějaký formulář, abych nás jako přijali vůbec na tom Islandu. Teď přichází krizová část, protože se jdeme testovat na covid. Takže jestli budeme pozitivní, tak si užijeme krásných 14 minut. No tak uvidíme. Tak nám úspěšně strčili nějaké testovací parádko do nosohltanu. No ale teď to má ještě háček, že ten test, výsledek se nedozvíme hned, ale se dozvíme až tak za 24 hodin. Tak jo, už jsme se vyspali a teďka vyrážíme směrem k jižnímu pobřeží, kde je spousta nějakých vodopádů a tak. Takže let's go. Dostali k vodopádu Haifos, což v překladu znamená Haj jako vysoký a Fos jako vodopád, takže vysoký vodopád. No a tenhle vodopád je jakože fakt vysoký, je to myslím asi třetí nejvyšší vodopád vůbec tady na Islandu, má nějak 120 metrů, protože tenhle vodopád není úplně vedle té hlavní cesty, ale musí se k němu dojet jako celkem daleko a je takový schovaný dost. Takže tady jako pravda, jsou tady nějací lidi, ale není jich tady fakt moc. Taky zajímavý je to, že přesně před 4 rokama jsme byli právě tady u tohohle vodopádu. Takže po 4 letech jsme zase tady. Právě nám došla SMSka, že normálně nemáme COVID-19, takže vypadá, že přece jenom si neužijeme těch 14 dní v hotelu, ale budeme moc takhle objevovat tady pustiny Islandu. Dopolední návštěvě slavného vodopádu Seljandsfoss jsme si řekli, že už těch lidí máme dost a
tak jsme se vydali tady na jednu z místních F-cest, co jsou speciální cesty, kam už obyčejný auto nemůže jet, ale potřebujete nějaký 4x4 vysoký auto. No a tady se nám naskytuje takováhle možnost vidět tuhle celou planinu. Nikde nikdo, maximálně pár ovcí. Tak jo, a právě se loučíme s naším krásným ubytováním. A dneska si uděláme takovou změnu, že se vydáváme totiž úplně do středu Islandu, kde není vůbec nic a tím pádem ani žádná nějaká chatka nebo tak. A tak nám nezbude nic jiného, než se tady uchýlit do našeho auta, kde strávíme nejen dnešní den, ale i dnešní noc. Takže nezbývá říct nic jiného, než vyrážíme. Na o pár hodin jízdy později jsme se dostali vlastně úplně doprostřed Islandu. Fakt úplně uprostřed jsme prostě. A ještě k tomu jsme asi 10 kilometrů od vůbec největšího islandského ledovce Vatnajökull. A teďka jsme odbočili ještě z té hlavní silnice na takovou menší cestu, která vůbec není ani na mapě. Takže fakt vůbec nevíme, kam jede. Ale prostě jsme tady jede to podle takového jezera a možná bychom se mohli dostat až přímo k tomu ledovci, ale to je prostě otázka loterie, kterou teď právě hrajem. Takže my jdeme pokračovat dál a vlastně uvidíme, jestli se někam dostaneme, a když ne, tak celou tuhle cestu budeme muset jet zase zpátky. Tak jakože i když máme celkem dobrý auto, tak tohle už je naše síly a myslím, že tady jsme skončili. Protože tahle řeka má asi tak jako metr plus ten proud. A právě protože je tady vlastně léto a ten ledovec taje, tak v létě se to vůbec nedá přejet. Takže myslím, že můžeme tak maximálně zařadit erko a vydat se zase zpátky. Máme 10 večer, slunce ještě nezapadlo a my jsme po 13 hodinách úspěšně zakončili dnešní den. Asi jste si všimli, že nejsme v autě někde uprostřed ničeho, ale jsme tady v další chatce, protože jedno kolo na autě se nějak pomalu, ale jistě vyfukuje, takže jsme nechtěli riskovat, že bychom se ráno probudili někde
někde prostě, kde nic není a najednou bychom měli jedno kolo úplně prázdný. No, ale jinak dnešní den byl fakt zajímavý a zároveň dost náročný. Museli jsme na cestě sem po cestě F26 projet asi 3 nebo 4, fakt jako asi nejnáročnější řeky, co jsme kdy projížděli, a mohli mít třeba metr a prostě fakt to bylo jako, fakt to bylo něco. No, ale konečně jsme tady a můžeme si na chvíli odpočinout a zítra budeme tady objevovat severní pobřeží Islandu. Takže uvidíme se zítra. Takže fouká tady takový vítr, tyhle, že vůbec nevím, jestli tohle bude slyšet, ale jsme tady u vodopádu Detifoss, což je vůbec nejsilnější vodopád v celé Evropě, protože tady proteče tolik vody za vteřinu jako nikde jinde. No a je to něco neskutečného. Tak jo, jedeme právě do velice hluboké řeky, nebo to je spíš nějaký rybník, nebo nějaká kaluž taková velká, a snad tam neztratíme naší poznávací značku, která nám se trochu uvolnila, tak jedeme. No a protože tady slunce zapadá fakt o dost později než u nás, tak jsme se ještě vydali na malou večerní projížďku, abychom mohli v 10 večer se podívat na tenhle úplně neskutečný západ slunce. Tak právě jsme se dostali asi do nějaký písečný bouře. Venku fouká tak 100 km vítr a nedá se tam být díl než tak 30 vteřin. Fakt jako mám písek úplně všude, v puse, prostě v očích. Fakt jako je to něco neskutečného. Vypadá to jako tak někdy na Marsu možná. A ještě, že máme tohle auto, protože jako že teď venku bych fakt by nechtěl. No tak... Prostě tohle je další ukázka toho, jak jako se to počasí na Islandu může změnit prostě z minuty na minutu. Deep in the ocean, dead and cast away, marine senses burn in flames, a million miles from home, I'm walking ahead, I'm frozen to the bones. Tak asi po 3 hodinách jízdy, po takových šílených cestách, ještě v nějaký písečný bouři, jsme dorazili k místu, který se jmenuje Askja. A to je vlastně takovej vulkán, který před jako několika tisíci lety vybuchl. A teď je v tom kráteru, se nachází vulkanický jezero a má mít takovou krásně modro-tyrkysovou barvu. A sranda je, že už před rokem jsme se vydali takhle k té Askje. Akorát protože jsme měli málo benzínu, tak jsme se asi 20 km odtud otočili a jeli zase zpátky. Tak teď zkoušíme druhý pokus a snad to už vyjde. I'm waiting for the call, the hand on the chest. I'm ready for the fight and fate. Že právě nastává velice zajímavá a podstatná otázka. Jedeme sem
tady na cestu 902 a nebo jedeme tady na cestu F88. Bude to velice zajímavé, protože tady na F88 je taková řeka, které se každý obává a je široká asi 30 metrů, takže právě tímto rozhodnutím, teď kam pojedeme, se vlastně třeba odvine náš budoucí jako program na dnešní den. Výborně, takže jedeme rovně a uvidíme, kdy vlastně ta řeka bude a jestli ji přejedeme. Malá ochutnávka. Tak a dorazili jsme k té řece. Tady si můžete všimnout tohodle lana. A podél toho lana musíme jet, protože tam je řeka nejmělčí, ale i tak prý ta řeka dosáhne tady až úrovně tady nad kola, takže to bude fakt zajímavý to bude. A pokud tam jednou zastavíme v té řece, že nám chcípne motor, tak už znova nemůžeme nastartovat, protože bychom ten motor mohli zničit úplně. Takže uvidíme. Strašně blízko toho lana. Právě je tady asi 100 000 much. Fuj ty vole, to je hrozný. Svíjemali. Fuj. Puse mám, ty vole. No. Ty vole, na foťáku všude jsou. No tak jsme se posunuli zase kousek dál. Teďka jsme na takovém poloostrově. A tady všude lítají úplně neskutečně otravné mouchy. No a jsme tady úplně u moře, u pobřeží, tady máme takový útesy, vypadá to trochu jako někde v Irsku nebo Anglii. No a tady za mnou dokonce teče nějaký vodopád. No a prostě je to tady hezký, vůbec nikdo tady není. A dneska pro změnu už nesvítí slunce a nefouká, tak jako včera. No takže to tady trochu prozkoumáme a objevíme, co všechno tady je. Dneska jsme se posunuli trochu jižněji, teď se nacházíme na takovém poloostrově a za mnou můžete vidět vůbec nejslavnější horu na Islandu, jmenuje se Kirkjufell. Je slavná zejména pro svůj takový netypický špičatý tvar a byla taky třeba v seriálu Game of Thrones. A před ní tady dokonce se nacházejí tady tyhle vodopády a vypadá to tady vážně hezky. A právě jsme vyjeli po takové speciální cestě do hor, tady k ledovci nějakýmu Jokul, protože všechny ledovce se jmenují něco Jokul. A pomalu zapadá slunce, takže zkusíme tady se nějak dostat snad ještě blíž k tomu ledovci a popřípadě potom se stavit ještě u moře na úplně finální doteky se sluníčkem.
dneska jsme zavítali na takový skoro až naše tradiční místo, který jsme navštívili zatím pokaždý, co jsme byli na Islandu. Akorát tentokrát to posuneme ještě o level dál, no vlastně o dva, protože jednak jsme se rozhodli, že tady dneska přespíme, přímo tady prostě kousek zpátky máme auto, takže přespíme tady uprostřed ničeho. No a druhá taková věc je, že jsme se rozhodli, že tamhle vzadu, tamhle nahoře, to teď asi ještě nevidíte, ale tam je takový ledovec, na který jsme se vždycky akorát zatím koukali z dálky. No a teď nějak tak úplně náhodou jsme si řekli, že se trochu podívejme k jezeru, co tady je. No a pojdeme dál a dál. A za chvíli už fakt budeme skoro u toho ledovce. Takže teď se snažíme nějak se tam velice komplikovanou a dalekou cestou dostat. Tak asi po půl hodině chůze jsme došli k bodu, kdy už tahle řeka tady jde přejít po ledovci. Protože tohle je všechno z ledu. Takže jsme to konečně přešli a teď už nás čeká cesta nahoru. Tak jo, moje boty dopadly velice skvěle, ale důležité je, že jsem přešel si nejkritičtější úsek, teda si to zatím myslím. A jsem na ledu a aspoň zkusím, když nic jiného, se dotknu tady kousek toho ledovce, abych si mohl říct, že jsem došel k tomu ledovci, no. Ještě tomu nebo ne, ale právě jsem na ledovci, právě se dotýkal ledovce a jako, no, chodím po ledovci, ha. Vracíme se z naší úspěšné mise, máme na každé botě kilo bahna a začínáme teď trošku zkoumat, jak se dostat zpátky. Tak po takový velice připravený expedici, neočekávaný k ledovci, kdy jsme původně měli v záměru dojít jenom k tomuhle vodopádu, tak jsme došli zpátky k autu. No a jelikož už je asi 9 hodin a za chvíli se bude stmívat, tak nám nezbývá nic jiného, než fakt tady přespat v autě, v kufru konkrétně, protože jako jet zpátky po náročný je v cestě za mlhy a za tmy by bylo skoro nemožný. No, uvidíme, jak to půjde a uvidíme se zítra, takže zatím dobrou noc. Tak a po takový velice zajímavý noci strávený v autě jsme teďka na naší vlastně poslední jízdě tady na Islandu, protože nám nastal 10. den tady a tím pádem naše putování tady končí. A ještě jsme se tak symbolicky zastavili na tomhle místě, tady za mnou můžete vidět oceán a útesy. A na tomhle místě jsme se zastavili jak první den, co jsme tady byli, tak i minule, co jsme byli na Islandu, takže to už je takový tradiční místo tady. No a kdyby všechno šlo podle plánu, tak jsme měli zítra brzo ráno odletět do Norska, ale bohužel, protože Norsko zařadilo Island na červenou listinu, tak tam letět nemůžeme, takže místo toho letíme teď o půlnoci zpátky do Prahy. Ale i těch 10 dní tady fakt to bylo úplně mega dobrý, crazy, jak to rychle uběhlo. Pak jsme zažili úplně všechny druhy počasí, viděli milion vodopádů a tak. Takže to tady bylo opravdu fajn, doufám, že se tady ještě někdy podívám. No a taky doufám, že jste si tohle video užili a třeba někdy jindy se zase uvidíme. Takže zatím. Matthew, let's see my name.